ta kabina má nahoře 4 boka, jo. Ale co to teda bylo původně? To byla kabina, kde měl komín přístupný ze zhora. To byl tady, tady se nastavoval. A ten komín si pamatuju. No. Takže ten sloužil vlastně ke kontrole toho, co je dole. Ano. Dobrý. Aby ty okna vytrželi, no. To je samo, ne?
skálu. A když si na sebe ještě něco vyděláš, tak já ti to prachy rád. Něco si vezme do lumečku, já si to prachy rád. Ten sumec vevnitř je můj. Já tady toho tam dáta. No ne, počkej, až vytáhneme ty oficíry, co tam zůstaly. Sekund. Das ist doch.
Výborně, hele, a teďka vydržte. Díky. Já se tam byl rád taky chytám. Já si jenom tamhle. Žádný problém. No ty jo, po kolika letech to asi znova. Kdyba to bylo ještě pro takhle. Kdyby oni to tady ještě budou dělat. Hmm. Tak 20 let zpátky. To bude. Peťok, jak padl 20 let zpátky? Dobrý. To díl. Hele, počkej, ještě ne, Jardo. My ano. Ještě ne. Tak řekni. My už jsme. Tak, tak na bloky. Stoj, podávaj se stran. A máte tam jako... Tady to. Na bloky, chlapi. Na bloky. Vlastně. Dobrý. Lieské tady. Dívejte se tam na ten levej foťák, ne na ten pravej, sakra. Já se dívám na levej. Jsme se teda všichni dívali na ten pravej. Já ne, já se dívám na levej. A máte nějaké ještě tady vidíme rozhovor nějaký. Mám. 4 zaměstnance. Dobrý zakončení, tejte. Jsem kamarád, ale tohle dobře. Tak si mějte se hezky, naschle.